to teda vypnu. Nebo zapnu. Co je šipkou dolů? Co to je dobrý? Čekat, nebyl to nějaký průchod na druhou stranu? To zjistím za chvíli. Okay. I'm coming, Bad. I'm coming to get you. Takže někde tady? Nebo tamhle? Vypadá tamhle, že by mohlo být. Oh, jump. A je, něco tady hraje. Hang in there, Bad. I'm almost there. Jo, my ho máme dohnat, no to je super. Co? Bad is being transferred. Scramble the cell distribution system. Tam můžu? Já bych řekl, že snad jo, ne? Jsi to memories. Co? Jo, tohle takhle můžeme spálit. Jsme zkratovali. Cell system controls breakdown. Erroneous assignments. Vrata dveře. Je stejně divný. Čekat. Ne. Tak les. Hop. Zase samozřejmě asi nenajdu, co jsem chtěl. Zkusím ještě, pardon, ale já to musím zkusit najít. No, tak to možná bude dál, ne? Dobrý. Jinak jsem zapomněl, že já to hraju na gamepadu, že lidi? Ach jo, já jsem trouba. Co? Base jump. I like you do booty booty. Tady nikde nic není? Není. Není, dobrý. To je jak hrát si, když si hraje kočka s myší, pardon, že zase koktám, ale... tím adrenalinem. Wow! Tyve, co blbneš? Měla se zabít, ne? Myslím, tak dobře, asi se jmenuje Nilin. Tak, co myslíte? Podívejte se, co to je, těch kontejnerů s těma lidma. Nebo jak bych to nazval, kudy, zudy? Já tady. Nahoru, dolů. Což je? I'm not giving up. Dobře. No, tohle naštěstí nespadlo, ale nevěřím tomu, že by to nemuselo spadnout. Tudy. No tak co je? Jo, to je zase nahoru. Aha, ze mě bude placka. Ah, dobře. Cink. Co cink? Takže... Jedem, holka, dělej. Aha. Dobrý den, vítáme vás v Tesku. Yeah, teď jsme spadli do pasti. Oh, yes, sir. Yes, sir. Three bags full. What have they done to you? Nilin, my lost sister. That's what they were preparing for you when I broke you out of here. It's sick. We must stop this. Extract his memory. It's the only way. Takže máme vysát paměť a ona nechce. Excuse me, brother. This time I'm going into your head without your permission. Myslím teda aspoň. So empty. So true. Jo, je to tak.
There's none of him left, just foreign memories. They've erased everything prior to his lockup. The rest doesn't even belong to him. This is standard procedure. Rozdělím to na dvě části. Takže budou dva gameplaye. Memory L capacity non-viable. Aby se to vešlo, subject transfer to sanitization. A nebo to rozdělovat nebudu. Nahraju vám celý, jo. Ale to jsem měl říct na začátku. Ne, bože! I've got to get Bad out of there! You can't do anything for him. Vilema je to docela epický. Follow the remembrance that you just stole. They'll lead you to Dr. Quaid. He's the one that you need to stop. Takže najedeme doktora. Máme najít doktora Quaida. Quaida? Jo, je to tak asi, že? Počkat tohle. A někde jsou otevřeny nějaké dveře. Jo. A tohle je další věc, no. So, you are a memory hunter too. Of course, you're not up to par with your friend Nilan. Still, you're an exceptional subject. By isolating that which makes you so particular, I'm certain we'll understand memory all illness. What did they do to him? Ačkat. Kudy se tam dostanu? Co, kde? Tady se to zavřelo, to je dobré, toto. Jo, teď půjdu otevřít tyhle dveře, ne? Ne. Uklizeč. To tam vypnu. Jo, jasný. Už to chápu. No co? Jsem moc blízko. Takže to nejde. Ne? Počkej. Už mi to nechceš spustit. Co je to za blbost? Že by tam ty dveře ušly? Ne. Nějaký bug ve hře? Najde to. Haló, já chci dovnitř. Co s tebou? Aha, takhle to je. Co si nevšim. Dobrý. Není tady někde něco? Jsou ještě schody. A je tady někde něco. Memory, něco, nějaké dveře. Takže jsme v doktorské. Oh, fighting! Počkat. Kle? Já jsem měl být neviditelný! A teď dostanu na prdel. Au, au! To jsem nechtěl, já si to pletu pořád. A k vám ukážu komu. Ha, ha, ha! Aj, zdechnu! No, to je super, že mi to tady všechno zavřelo. Takže první mega fail. Oh, tak to bylo false, vidíte, žádná 0-0. Že by to počkat. Bylo tady. Je dobré se koukat na tyhle věci. Ne. Jako nějaká určitá pohyblivost. Nebo jak by se to dalo nazvat? Jo, tady je switch. Dobré, máme plné healthy. Aha.
A použijeme paměťovou bránu. Do not allow the pain to swamp you. From now on, we can suppress it by acting directly on memorial roots. Incredibly comforting for both of us, is it not? Kamže mu vysmažil mozek. They're turning prisoners into leapers, and then leapers into domestic pets. Quaid. What a freak. True monsters are anomalies, and Dr. Quaid is riddled with glitches. This guy doesn't deserve to live. Tak sem nemůžu, ale sem by to už mělo jít, ne? Jo. Ale... Tak ještě jeden boost. Jo, ty dveře bych měl zavřít asi, ne? Ne. Občas musíte se vracet, no. Tak v té hře. Ale já bych se chtěl taky dostat dovnitř. Ani, že to asi není potřeba. Dobrý, takže... Toto. Tak je extraktore. Co, teď už půjde dovnitř? Nepůjde dovnitř. To tady vypnu. Je, ono to fungovalo i přes zeď. Co se tam děje? Křeslo! No počkej! Jsem jaksi nevyčekoval. Vrať si zpátky! Co to je? Budeme sledovat transdimentální ne pojízdné křeslo, no. Je! Musím stihnout, jak se to zavře, že? Že to máte další způsob, jak... Do! Projít. Au, au. Já se s váma štvát nebudu. Tak. Aha. No jo, jenže já teď s tebou nic, kámo, neudělám. To jsem trošku failil. Ty vole, když do tebe střelím. Což budu muset. Tak, teď přijdu a všechno zdraví. Aha, dobře. Jo. Jo. To nefunguje? Nevadí, není potřeba už, aby to fungovalo, že? Křeslo, ano. Cataloging test subject. Please be patient. Subject number 84217. Bad request. Memory hunter. Transfer authorized. We will see each other very soon. Já to tam, já to tam nevidím, jak to mám udělat. Jak to mám udělat, abych se tam dostal? Takže znova. Cataloging test subject. Please be patient. Subject number 84217. Bad request. Tak strašně klamavý, jo. Transfer authorized.
We will see each other very soon. Jak vidíte, tak... I think this could be the beginning of a beautiful friendship. Někde je... chyba. Ta chyba je chyba prostě. Místnost paměti. A takže ty lékárny asi fungují pořád. To je dobrý. Takže k čemu mi to je? Jo takhle, aha, já to musím stihnout sem. Dobrý. Takže znova. A znova. Ty vole, je to docela daleko. Běž, holka, běž. Nealin. Cataloging test subject. Please be patient. Subject number 84217. Bad request, memory hunter. Jo, dá se to v pohodě stihnout docela. We will see each other very soon. I think this could be the beginning of a beautiful friendship. Attention all laboratory staff. Do not follow Dr. Quaid down this sterile path. You don't get to decide anything anymore. Sebastian, listen to me. Reconversion is an impulse. Jak... I'm convinced of that now. Souboje s bossama jsou docela zajímavý. If I stop now, thousands of leapers will suddenly regress to their initial state. Reconversion. We have to stop this. Tak teď jsem to vypnul. Jak vidíte, ono se jí to namotá jakoby na tu ruku. Jestli to chápu správně. Další křesla? Jo, teď vlastně to je podle skutečnosti, jo. Takže jsem to měl udělat na poprvé a nemusel bych tady běhat jak šašek v manéži. Víte, co je šašek v manéži? Kdo to ví, ať mi to napíše do komentáře. Nebo radši do soukromých, takže to je téma. Pro... What the fuck? Hang on. What was that? Co to je? No to by mě taky zajímalo, co to je. Subject number 84178. Nilan. Errorist. Transfer authorized. Jo, nejdřív error. A ono mě to pustí, no dobrý. Co je, už můžem běžet? This hallway. Vracíš si vzpomínky? These colors. Jsou černobílí. I've been here. Tady jsme byli na začátku. Ne? Jo. A jich chtěli zlikvidovat. Mazec. It's like revisiting hell. Vracíme se na místo, či... This is the place they tried to dismantle me. Jo, teď můžeme vidět sami sebe. Počkej, otevři dveře. Damn, flashback. I just got a glimpse of myself. This place is the devil's cauldron. Maybe it's not so bad that you've forgotten what you went through here. Hey. Koukáte, proč tady? It was you who broke me out of this hell in the first place. Bloumám, hledám ty boosty. I could never thank you enough. Enough said, sister. What really matters is to stop Dr. Quaid. Hele, tak to ona má i bratra. Nebo si tak říkaj, sestro, če... Bych řekl, že... Čekaj, tady u těch dveří? Ahoj, Quido. Nebo jak se jmenuješ? Někde u křesla? Křeslo je kde? Nebo je někde tady v té lokalitě poblíž? Křík pomalu, abych je
mohu zlikvidovat potichu, třeba se mi to podaří. Ah, nepodaří. Najdi doktora. Ah, memory hunter. Right on time. Lovec paměti. Vzpomínek. Oh, co to? Někdo, kdo je hodnej. Sebastian. Tak jo, tak my si dáme fight. Tohle je poslední fight. Počkej. Tak, dobrý. Nemám, to je zlé. Takže poslední fight a pak to vypinu, jo? Lidi. Tohle se mi prostě líbí. Kde je ten kokos? Tady. Tohle je bomba na něj? Jo. Ne? Daleko nebo co? Tak a pryč! Aha! Jo, takhle to funguje! No to vybombí za mě, to je super. Ale jenom určitou dobu, že? Au! Ty vole, jsem nestačil uskočit lidi. Kasacink. Už jsem si vzpomněl. Kasacink. No tak. Běž dolů. Další? Aha. Super. Kurňa drát. Tyvo. Takže pokud to s failin, což vypadá, že asi jo. Neuteču z toho. Super! Hop. Nemůžu po tobě jít, kámo, nemůžu. Tak, ale po tobě jo. Tak jo, tak já se s váma loučím. We're about to...